Srdeče, vás zdravíme tady ve vysílání Inovace republiky. Dneska pravda a Ohodě. o vodě. Na zdraví. Na zdraví. My jsme spolu točili váš příběh, to je možná rok a půl zpátky, nebo už dva roky, ono to hrozně letí. To znamená, jak jste se dostal k tématu, to mají možnost lidé najít tady ano. záznam. Pak jsme taky vysvětlovali i váš projekt vlastně otázek na jednotlivé politiky, zejména senátory. Jaký je teďka vývoj? Vývoj je, že se blíží volby, a samozřejmě v okamžiku, kdy se blíží volby, tak mrtví brouzy ožívají. Odpověď na tu vaši otázku je logická, nebo je ten vývoj je v podstatě logický. Senátoři, poslanci a podobně reagují zásadně v okamžiku, kdy loví voliče. To znamená, dva, tři měsíce, pět měsíců před volbami, ti rozumnější jsou i lidé, kteří. Reagují měsíc před volbama. A to už jako v dané chvíli poznáte i z těch mailů nebo z těch telefonů, že, že to je prostě jenom účelová záležitost, protože na rovinu přes vodu se velmi dobře loví voliči, protože to je téma, které zajímá v podstatě každého. Hmm. Uh, možná bychom měli připomenout i ten hlavní text petice pro lidi, kteří třeba vůbec netuší teďka, o čem hovoříme. Uh, my jsme přišli s tím, že. Sama o sobě petice je krok, který. Jenom petice nemá smysl v této republice. Nejdřív je třeba vyhrát rozsudky, protože ta logika funguje prostě. Politik hájí svůj zájem a svůj zájem je dostat se a udržet se u moci. A jeho ohrožují jenom rozsudky, veřejné mínění a volby. A v okamžiku, kdy máte rozsudky, informacemi tvoříte veřejné mínění a. Následně ještě to se vytváří komunita lidí, která ví, co se tu děje a ví, že navrhujeme řešení, které prostě vede k nápravě v tom vodárenství. A nejenom ve vodárenství, protože v okamžiku, kdy zákonodárci se poskladají do, do skupiny, že budou odvážní a, a opravdu chcou něco řešit, tak můžou řešit i jiná odvětví, tak v tu chvíli má smysl se o tom bavit. A proto vznikl projekt Pusme politiky k vodě, který kombinuje všechny tyto tři části rozpředávání rozsudků, informování politiku, samozřejmě nejdřív rozsudky jsme museli dosáhnout, vytváření komunity, která se vytváří informačně, to znamená ať už sociální sítě s sdílením informací a podobně, veřejné mínění. mínění. a pak tlak na politiky formou petice, kde jsme navrhli, to není jenom z naší věci, to je z zahraniční petice část Right to Water, která je v Evropském parlamentu, kterou podepsalo, myslím, 5 milionů lidí, z toho asi 30 tisíc Čechů, Něco jsme z toho dávali my, máme dokonce děkovný dopis ze Španělska, že jsme jako sehnali z naší republiky poměrně hodně podpisů a že za to děkujou. A pak jsme zbytek té petice, hlavně ty poslední tři části, jsme dělali s lidmi, kteří působili kdysi v bezpečnostních složkách České republiky a říkali, aby to začalo se řešit zhora, musí přijít jako nařízení nebo požadavek z hora. A z hora přijde v okamžiku, kdy to buď bude řešit vláda vys nepřeklad bis, premiér, anebo iniciativou senátorů, poslanců. No a jak chcete po někom, kdo něčemu nerozumí, kdo o tom nic neví, chtít, aby něco dělal? No to je nesmysl. Napište, vyřešte vodu, tak to je prostě zbytečné. Takže my jsme přišli do reality. Ten projekt se jmenuje Půstné politiky k vodě a on se tak jmenuje záměrně, Pouštíme je k vodě tím, že jim posíláme informace. K informaci. Právě z rozsudky, z důkazy, žádné nějaké fabulace. Ale potom říkáme, rozhodujte, jak chcete, ale my ukážeme lidem, co jste dostal, jak jste rozhodoval, jak jste jednal, jestli jste pomohl, nepomohl. To je vaše svoboda vůle, vůle. To je vaše právo. Naše právo je zveřejnit, jak se chováte. A právo občanů je zvolit si toho, Komu věří, kdo vidí, že něco dělá a kdo a posoudí, co říkáte, je hezké, ale co, co říkáte před volbama a jak ano, se chová prostě, ve mandátu? Já vždycky říkám, prosím vás, hodnotte u politiků ne slovo, ale činy a výsledky. A to je pro, pro spoustu těch politiků, je to smrtící. To se k tomu možná dostaneme, protože jsem schopen vám ukázat, že ten projekt teď, v tuto chvíli, kdy jsme zveřejnili vodárenské profily jednotlivých senátorů, tak reakce těch jednotlivých senátorů ukazuje velmi dobře, tak co tady vlastně máme v tom senátu, i v sevesněmovně, protože mi informuje obě komory, tak co vlastně máme za lidi. A v tom případě se vlastně ukazuje to, že teď v tuto chvíli lidé mají možnost ukončit volby na slepo. Podle billboardu, vystavím ordu na billboardu a, a prostě Jistě. jdeme a viděli jsme ho pětkrát, tak ho zvolím, protože jsem no, ho viděl. On tak hezky vypadá. A, a, jsem, a dává takové pěkné příspěvky ty tři měsíce před volbama. No tak to končí, protože ti lidi se podívají na díly ověří. My říkám, prosím vás, nevěřte mi, nevěřte politikům, nevěřte vládě. Tu máte fakta, ověřte si důkazy a věřte sobě. Nevěřte médiím, bych ještě no, přidal, to dost patří, často. To, ano. Patří. Jo, to je jako to, co hmm. to jsem říkal v té vládě, já jsem bral, že vláda produkuje, produkuje to, co prezentují velké média. Je. To tak je. Jinak ten odkaz najdete tady i v rámci popisku, kde si můžete všechno prostudovat a podívat se na to, jak se kdo vlastně k tématu vody chová a vyjádřil. Co dostal, jak se vyjádřil, jak reagoval na rozbor ústavního zákona, který je past na peněženky lidí, jak reagoval na první podklady, které jsme posílali, kde jsme předali třeba dokument Voda vydělává jak korporace bohatnou na vodě, kde to popisují politici ze zahraničí, co, se, co ty korporace tady dělají a díky komu to dělají. A, a potom, jak reagují na rozsudky, pak když jsme v rámci petice zjistili, že nás se snaží blokovat v tom, co předáme za informace, protože Uspořádali veřejné slyšení, na které zakázali přístup médiím a veřejnosti, tak jsme řekli, panové, šaškárně se věnovat nebudeme, to si, to si klidně uspořádajte, ale do toho nejdeme. A materiál jsme připravili písemně v daleko širší době, jako podobě. A s dodejkou doporučeně jsme ho poslali každému senátorovi, každému poslanci, kromě pana Veseckého, teda neřeknu každému, protože tomu to nemá smysl posílat, to je vyhozených, já nevím, 250 korun, to je zbytečné tomu člověku něco posílat. A tohle bylo v podstatě jasné, že od té doby každý poslanec, každý senátor nemůže říct, že neví, co se děje v České republice s Nebože, Nebo že nemá, nemá informace a tak nemůže. dále. A tohle je zdokumentováno na těch stránkách. A teď jsme vybrali těch 27, co obhajují ty mandáty. Někteří nebudou, ale většina bude. Vy volby, teda? Tak, senátní volby v září 2024 a třetina senátů se bude měnit. V současné době považujeme, že matika je jasná. Přibližně 20 senátorů je, je o vodě je dostatečně informovaná na to, že chápe, že to je problém. V majoritě potřebujete 41, jich celkově 81, takže. Takže v dané chvíli, když, když se nad tím zamyslíte, tak když se vymění teďka 27, tak kdyby se polovina podařila, tak se dostáváme na nějakých 30. A my budeme informovat i nové. A v okamžiku, kdy poroste počet těch, co budou chápat, a, a věřím, že poroste i z těch reakcí, které teďka vidíme, tak jako už i to se děje. Dokonce i senátor, který hlasoval proti, tak se s náma spojil. Ne teď před volbama, ale dřív, a v podstatě se omluvil za to, že tomu nevěnoval dostatečnou pozornost, tomu, se k tomu může mít dostat. Tu petici podepsal, dokonce ji šíří. A dokonce udělal to, že se k jednotlivým bodům té petice vyjádřil. Hmm. Možná právě s tím spojím tu otázkou, jaká je aktuální pravda o vodě, to znamená, jak reagují lidi, když dostanou obálku teda s informacemi, samozřejmě se snažíte přes sítě, formálně, neformálně, schůzky s nimi máte, tak jaké jsou ty reakce? Uh, tak sam, dívejte se, těžko se člověku, který je u moci, uznává, že udělal tak chybu. To jako ego hraje strašnou roli a moc se mi líbila, to jméno nebudu říkat, aby tam ještě mohl zůstat, reakce jednoho senátora, který tam nebyl dlouho a říká mi, pane Novotný, já vám zcela otevřeně řeknu, senátoři jsou neskutečně na myšlení lidé. Prostě oni se dostali do té pozice. Tak jenom je... tím prostředím tam to vypadá tak aristokraticky. Ale, ale je to to... Jenom ta znělka, když se svolávají hlasování. Ale to, ono to, má, to má i logiku. Jako Na no, rovinu si myslím, že každý do toho rovinu. prostředí přijde, tak prostě ví, že je v něčem, co je trošku mimořádné. Ale druhá věc je potom samozřejmě. Jak to prostředí toho člověka tvaruje, no, jestli v něm to je zůstane problem, to, to gro. No. <laughs> jo? A tady třeba v tomhle člověku relativně zůstalo, protože mám od něho prostě vždycky ty informace, když se na nás něco chystá, tak od něho už vím, že se něco chystá. To Takže zůstal v tomto korektní. Ale podstatná ty ty jste se mi ptal na ty reakce. Ty reakce jsou uh, víceméně troje. Jedna reakce je lidí, kteří hlasovali pro petici. Tak ti se zveřejněním svých vodárenských profilů, to znamená, ten člověk v roce 2000 dostal rozboru návrhu ústavního zákona k ochraně vody, což je, to je past na peněženky lidí a na veřejné rozpočty, která říká, lidem slíbíme, že budeme chránit vodu. A já říkám, reálně to znamená, že lidi to všechno zaplatí, ale nic nebudeme řešit, co se týká peněžních toků, koncerny budou hládat peněžní toky. To znamená, my jim postavíme přehrady, trubky a podobně. A my jsme řekli, ústavní návrh je dobrý ale chybí v něm to třetí noha. To znamená, že ne, že budeme vlastnit jenom trubky a vodu, jako kdyby přehrady a budeme to stavět, ale musíme ovládat i peněžní toky. Na to jsme upozornili, někteří ti senátoři, kteří se mnou komunikovali, tak jak uznali, že to tam chybí. Jo? E, to nakonec skončilo, rozpadla se vláda, odešla vláda pana Babiše, přišla vláda pana Fiali, takže ten zákon se dál neprojednal. Dobrý, tak ti na ta jejich reakce prostě někteří reagovali, někteří nereagovali. Pak přišly ty rozbory, jak se chovají koncerny, pak přišly materiály k petici a zase rozdělili se to na lidi, kteří reagují a nereagují. Řeknu, 80% těch lidí nereaguje vůbec, vůbec, na nic. Za celých 6 roků nereagovali na nic. My jsme jim dokonce potom poslali po tom hlasování důkazy o tom, že byli podvedení, že když jim někdo řekl, Petice je nedůvodná, protože to řekla paní senátorka Vítková, my jsme teda opravdu koukali. Petice je nedůvodná, protože všechno, co požaduje řešit, je vyřešeno nebo se již řeší. Prosím vás dostala ode mě materiály rozsudky stanoviska soudců, stanoviska nejvyšších soudů, stanoviska jako i, i v podstatě vyjádření státních zástupců, jsem mi říkal, pozvěte tady státního zástupce, to je ukázkový příklad, co se děje. Ne, všechno je vyřešeno, se řeší. Tak já říkám, ani jeden z těch bodů vyřešen tak není, dívají, tak nám doložte nám, dívají, jak je jsou to jsou schopni schválit drogy dětem, které se prodávají v automatech a na ulici a pak dělají blbý, že když je informujeme, tak jsme ještě za dezinformátory. A tak to je samozřejmě jo, to. A, to, a, to, jsou drogy dětem. Jako. A to, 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 je prostě nemlich to samé, ta reakce je, a už jsme u toho ega, jo. ten člověk prostě to, o tom nic neví, to poznáte z těch dalších reakcí. Ti lidi, kteří hlasovali pro, Dokonce i někteří, kteří se zdrželi, tak ti nemají problém s tím, že jsou zveřejněny jejich. Oni řeknou, v tu chvíli to nebyla moje priorita, ale jako já o tom problematice vím, sleduju to, ty myšlenky jsou správné. Pak jsou tam lidé, kteří hlasovali proti a podle mě buď, buď jsou úplně mimo, anebo v tom jedou na straně těch korporací, nebo, nebo minimálně kryjou svoji stranu, která to dlouhodobě jako je v tom namočená a my tam máme požadavek, zapojit státní instituce do vyšetření toho, jak, jak se koncerny dostaly k miliardám z vody. A politik z ODS, politik z KDU, případně z ČSSD, který tam teda jako je jenom jeden, ale, ale jako ti tři dohromady tyto strany to spouštily v té republice, dělali to v rámci velkých koalic, v rámci měst a obcí, tak tito lidé, jo, to byli jejich kolegové před 20 lety, ale tito lidé ví, že by se ukázalo na jejich stranu, a oni místo toho, by řekli, je třeba se očistit, je třeba přiznat chybu, je třeba to řešit, napravit. A v tu chvíli já budu rád klidně komunikovat s člověkem z ODS, mi to nevadí. Já jsem s paní Hebnarovou z ODS bránil vodovody kanalizace, kromě říš proti lidem z ODS, takže jako, to není o, o politických stranách, tak, to je o lidech. Čím dál tím méně to o politických tak, stranách. Takže, takže pak je tady ti, tady kteří jsou prostě v takový, jako bych řekl, zalezlý v tom, v tom ježiš, jenom, jenom, abychom nepoškodili, nebo nedej Bože, aby se rozkrylo, že v tom mám jako já nějaké, nějaké brebendy, protože sedím v dozorčí radě a podobně, no tak ti jsou jasně ty srší čpí síru a oheň, anebo nebo v dané chvíli e, jsou takový jako, jak, jak, ten had v obleku, jako že, že, to vidíte z těch reakcí, že e, není tam napsáno petice nesmysl, je tam napsáno o ochraně vody se v, se vůbec v Senátu nehlasovalo. Já Říkám, pane senátore, máte pravdu. Ale vy jste 6 roku nečetl materiály, které my jsme vám posílali. Protože my o ochraně vody v petici nemáme ani čárku. My požadujeme garanci práva lidí na vodu v ústavě. To je, nezlobte se na mě, ale když si dám ty dvě věty vedle sebe, tak opravdu, jenom pokud jsem trošku schopen se soustředit, tak pochopím, že to je fakt něco jiného. Jo. A na, na to samozřejmě potom on ten člověk je najednou už jako to, na téma jak kdyby opustí, pak řekne, že se ne, nehlasovalo o, že oni nemůžou nic vyšetřovat. A já říkám, ale my nemáme žádnou požadavek, že vy máte něco vyšetřovat. Zápojení státních institucí do toho, že budou vyšetřovat. A je samozřejmě obrovský rozdíl. Jestli se sebere 20 senátorů a pošle podnět na GIPS nebo podnět do poslanecké sněmovny, aby, aby, vytvořila vyšetřovací komisi, nebo podají trestní oznámení na známého pachatele a začnou tím, nebo, nebo se obrátí na vedení svých politických stran a řeknou, je to problém, jako jo, neříkejte, že oni nemůžou nic dělat, to je nesmysl. Takže tito lidé potom Oni nechcou nic dělat, oni se bojí něco dělat, oni hlasovali jako, jako, užiteční idioti někteří, což jako jsem i já slyšel. A to je prostě ten problém, jo, že, že, oni nechcou to řešit. No a pak pozor, pak ta, všechno to, co jste řekl, to zasílání informací, komunikace, to, že jim to vysvětlujeme, že jim dokládáme, že byli podvedení, tak vede i k tomu, že se najednou někdo ozve a řekne, byla to chyba. Já jsem hlasoval proti, to je konkrétně paní senátorka Chalánková, to můžu říct, protože to máme na stránkách, ona s tím souhlasí. Ona říkala, neměla, v době, kdy to bylo, tak s tím přišli prostě z, vý, z petičního výboru, bylo to tam nějak přenošeno, bylo to takové divné, my jsme, ale já jsem na to prostě neměla v tu chvíli pozornost. Já vím, že pomáháte v Prostějově bránit tu vodárnu, že jsou tam i podané nějaké žaloby, že to zveřejňujete, a že to vypadá, že se vám to podaří nebo že se to podaří ubránit. ale tehdy jsem tomu nevěnoval pozornost a bylo řečeno, že už to že, je to, že to, řeší a že už je to hmm. vyřešeno, tak jsem prostě podle toho klubu zvedla ruku. I potom, co jste mi poslal důkazy, že, že, to, že prostě nic vyřešeno není a, a vysvětlil jste i rozsudky, jste dokonce, co jste dosáhli tak kdyby bylo vyřešeno, tak nemusíte řešit rozsudky, že jo. Takže všechno vyřešeno. Já říkám, jasně, kdyby bylo vyřešeno, tak já chovám psy, Jo, jezdím na dovolenou konečně a, a, prostě nelítám kolem vody. A hlavně nekomunikuju dál s poslanci, protože už je všechno vyřešeno, nemusím nic řešit. Že? A ona říkala, no právě mi to tak nějak došlo, tak jsem to začala studovat a zjistila jsem, že máte pravdu. Tak to je frajerka, a tato paní přišla, pak, se, pak jako nejdřív reagovala písemně, pak jako chtěla nějaké vysvětlení, pak ještě nějaké podklady. Pak jsme se potkali poprvé, když jsme si některé věci vysvětlovali. Byla otevřená, prostě vylíbilo se mi, že byla autentická. Nebylo to, prosím vás, tři měsíce před volbama. To znamená, to se mi taky líbilo, že to není takový ten, že už čujete, že to je jenom krok, jako teďka přes vodu udělám, jako že si posypu hlavu popelem, nalákám lidí a znovu se nechám zvolit a pak se na to znovu kašlou takový, jako jsme za 20 let zažili fakt jako poměrně hodně. Ale naopak, Podepsala petici a dokonce udělala to, že se mnou, jak kdyby probrala bod po bodu její názor na jednotlivé body té petice. Udělal se z toho normálně zápis, kde vidíte, že ten člověk chápe, o co se jedná. A řekla, dejte mi tady štu z těch petic, já budu sbírat podpisy. Jezky. A pozor, to mě překvapilo úplně nakonec. Protože já jsem furt ještě tam samozřejmě měl trošku po zkušenosti s těmi politiky takové to, no, jasné, ale blíží se volby a už, už to graduje, teď jako graduje i ta aktivita. A pak řekla pane Novotný, já vám chci nakonec ještě něco říct. Já nebudu kandidovat do Senátu, já nebudu obhajovat mandát. A já na ní koukám a v tu chvíli jsem pochopil, že mám před sebou člověka, který <laughs> má koule. A nedělá to z vypočítavostí, protože já, jako ona, mohla říct, hmm. ona mohla říct, ona mohla říct, Dobře, to je minulost. Já už to, řešit ne, já už to řešit nebudu, ať si to řeší ti, co přijdou po mně, já prostě pustím to z hlavy a vůbec se tím nebudu zabývat. Místo toho to študovala, místo toho se ptala, místo toho přišla, byla ochotná prostě veřejně vystoupit. A je jasné, že se to jejich kolegům nebude líbit. Jo? Ně, jako některé, kteří teďka jako vykládají nej, nejpestřejší, nejpestřejší vyjádření bylo od pana Čunka, který který mi napsal, nebo tam někde pod, náši, pod ten profil napsal, že to je vůbec expert že se, <laughs> za svou politickou se, kariéru má takové věci. Že se objevil užitečný idiot, který se ho snaží poškodit, John on zachránil. Pak... Jako, jako, o vás? Ne. No, jo, no, já nevím, jestli to bylo o mě, to bylo A. pod příspěvkem nadace, jestli to bylo o lidech z nadace nebo o mě, ale jako já, já tam s ním jako velmi už se spolupracuju, takže jestli to je o mě nebo kdokoliv o nadaci, to je jedno. Tak, tak, na tom reakce byla úplně jasná. Pane Čunku, my vás ohdivujeme za to, že jste uvránil vodou kanalizace v Setin v roce 2002 -2003. To je super, to je super. Ale máme rok 24. Vy jste popisoval nedávno u Xavera v televizi, jak za váma přišly z úplatky. Poprvé z 5 milionů, miliony, po druhé z deseti milionů. lidi do alternativních toho, já to ne... Byl tam, byl jo? tam. Jo, vystoupil. Nás na to někdo upozornil, já jsem to taky nesledoval, takže jsem k tomu se dostal takhle. To znamená, aby, a vy jste dokonce v reportérech nebo v se Plus na české televizi řekl, že jste přesvědčen, že ta korupce se týká každé vodárny, která byla prodána nebo zprivatizovaná. Takže a potom jste se stal ministrem, členem vlády, poslancem, senátorem, hejtmanem. A máme rok 22, 2002, 2024. Takže co jste udělal za těch 22 let, kromě toho, že jste na začátku zatřepetal jako motyl, který chce přeletět ten oceán, tak jste začal těma křídlama třeba, že přeletíte ten oceán. No, ale vy jste hned na začátku hodil brzdu a vrátil jste se a od té doby nevidíme, že byste něco pomohl bránit. Podal jste nějaké žaloby, udělali jste nějaké, podali jste podnět na policii, to, to, co jsem zvědav, protože toto to je věc, která by měla prošetřit policie. Protože jestli, jestli senátor říká, že byl součástí pokusu o úplatek, tak on musí vidět, kdo mu ho nabízel, takže. jak to je a tak dále. Takže jako v dané Až chvíli. Co se vypadá, ty politici teďka chtějí vypadat hezký, aby. Aby ano, se přikláněli ale... na ten jiný mainstream družku, jasné, ale jasné. Jako zrovna dílejte. jemu se to moc věřit nedá, ne, to je snad. Uh, kdyby... Byl v té Topolánkově vládě, ne, tehdy tady v těch ano, ale... ano, A v dané chvíli on byl hejtman z Línského kraje a v Setín z to je zlínský kraj. A my jsme v roce 2016 vyhráli ty pravomocně ty žaloby, že to bylo zavedeno protiprávně, že, vál, že nikdy nebyl dán souhlas k uzavření těch smluv. A podle mých informací od starostu, tak on byl jeden z těch, který inicioval to a vykládal jako e, Prostě e, je třeba se domluvit Jo, e, jo nemá smysl se soudit, jo Tak my 16 roků jako, no, jako normální fyzická osoba vede místo státu, místo ministerstva Vede žaloby, vyhraje ty žaloby A pak politik řekne, není třeba se soudit. udělejme zatím jako tlustou čáru vlastně že To znamená miliarda včuru od lidí z kapes, a děláme tlustou čáru a jdeme se domluvit. No tak jako, nevím, no. Jo, ale ať si na to, prosím vás, my nepíšeme, to je to, to je to, co já se snažím v té nadaci. To mě naučila Jana Lorencová, a myslím, že to naučila všechny lidi od nás na nadace. My neříkáme, koho mají volit nebo nemají volit. Říkám, tento člověk dostal toto, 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 reagoval tak, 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 hlasoval tak, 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 tak. Na upozornění reagoval takto. Ano, tady máte si fakta, tu máte důkazy. Míst tady stránky. Udělejte si. Jdem. Tady máte to, to je profesionálně udělané, to jsme s právníkama probírali a podobně, že prostě, já jsem říkal, co tam tvrdíme, musí být doloženo. A teď se rozhodněte, jestli ten člověk 6 roku jednal takto. Chcete ho tam, tak se ho zvolte. On bude jednat úplně s velkou pravděpodobností, bude jednat úplně stejně, nebo řekněte, dobré, jako tohle tam nepotřebuju. Mám poslední dvě otázky. Když je to voda, by měl být, je to do zásadní zdroj? měl by být v rukou lidí, že jo? Vy zprávo na vodu, jak zmiňujete, tak co je, když je to tak velký téma, co je vlastně za problém, že tam je tolik lidí v Senátu a poslanci, proč už dávno ta iniciativa vlastně jako není? Po 20 letech. Co víte, je to za problém? Tohle je, tohle je problém v tom, že z těch zahraničních věcí se ukazuje, že ty koncerny v podstatě korumpují napříč politickým spektrem. Napříč politickým spektrem. A dneska, když se podíváte, tak lidi z ODS, kteří byli někde na začátku, tu korupci ten čunek přiznal, tak jsou rozlezy do všech ostatních politických stran. Dneska máte člověka, který byl v ODS, pak byl v TOP 09, pak byl v KDU nebo naopak a podobně, nebo byl ve stanu a teď Nebo byl v ČSSD a teď je v prvo. No, no jasně, panášek jo, a, a podobně. Takže, takže jo, pan Faltínek byl v ČSSD, teď je Váno, jo, takže, takže prostě a Faltínek je záležitost člověka, který je právě teďka v tom rozhodnutí toho soudu za, za ten prostě, jo, on seděl v představenstvu. Takže takže nemáte, ne, nemáte to tak, že by byla, že vždycky je tam někdo, kdo, kdo šlape na brzdu, jo, minimálně. A teď je to otázka o, o, o dva ze těch prostředních, o tom jsme se bavili v tom minulém pořadu, kdy je to otázka tam, aby ti, co tam jsou, a jsou takový, jakože v tom nejedou, a nechcou, proto jsme v tom senátu, a nechcou v tom mít, prostě s tím být spojovaní, protože jsou ve svém biznisu, nebo ve svém oboru, jsou kvalitní, tak, tak bez ohledu na to, že ta politika je politikou, tak prostě řeknou: Toto je blbost, jdeme to podpořit. A druhá věc, a to je o lidech, když vím, že to je zmetek. Tak ho tam přece po druhé volit nebudu. To jsem se chtěl zeptat. Co může dělat vlastně člověk? Podívat Vy toho se? děláte za nás tolik, když eh, každý z občanů přeci si může zjistit, kdo je jeho senátor. Neznamená, že když ho nevolil, že ho nezastupuje za jeho no, okres, že jo? No jasně. Nebo ptejte se, těch, naprvé, ptejte se těch senátorů. Já, vždycky, já to říkám na, na příkladu vody, ale ono to můžete použít potom tu otázku univerzálně na každé téma, které vás zajímá. Někoho zajímá rodina, někoho, já nevím, zemědělství. Energetika, někoho energetika, jako zdravotnictví. A u vody tu otázku máme jasnou. Kdo má mít v rukou u těch strategických monopolů? To platí pro všechny odvětví. Vodu, trubky, infrastrukturu, prodej vody, zprávu vody a finanční toky a peněžní toky z vody plus zisk. Koncerny nebo soukromé firmy, nebo, nebo prostě městské vodárny. A když ten člověk řekne, nevím když neví, tak ty bys si ke studni postavil nějakého Frantika, Španěláka, Japonce, který ti bude z tvoje studny prodávat vodu, nebo Araba, to je jedno, prostě je to tvoje studna, tvoje voda, vytáhnout si ten škopek z toho umíš sám, protože, nebo máš na to lidi, prostě se na to umíš člověka, protože vodaře máme svoje. Tady nenapochodovalo 30 tisíc francouzů, kteří by nám prodávali vodu. To jsou naši lidi, to jsou furt češi, jo? čeští vodaři. Takže není to tak, že bychom něco neuměli. Teď konec konců půlka vodáren zůstala v rukou českých a vidíme, že to funguje. Ne, že tady lidi v půlce republice nemají co pít a plazí se do student, které jsou ve sousedním regionu, kde to vodu prodává nějaký španěl nebo francouz. Ne to nesmysl. Takže lidé, ptejte se. Zajděte, normálně napište, my, my máme i tu otázku, máme na webu, to najdete. A teď v dané chvíli, těch, vždycky se zaměřte na tu konkrétní, se neptejte jenom těch senátorů, ale ptejte se i těch kandidátů. To je jednoduchá otázka, kdo má mít v rukou vodu, trubky, prodej vody, peněžní toky a zisky z vody. Napište e-maily, podívejte se, kde mají senátoři svoje kanceláře. kanceláře. Jaký mají telefony, můžete tam zavolat, to je váš služebníček, to je váš zaměstnanec. Ano. Takže se dotazujte. A to je jedno, jestli je to téma vody nebo jiné, my se dostaneme ještě v druhé části videa k dalším tématům. Ale myslím si, že ta výzva k tomu aktivnímu občanství dneska, když vidíme, jak ty věci se zrychlují, jak jsou viditelné, je na místě. Protože už ta banální věc, já, já to říkám takhle mezi svými známými, já říkám, a víš, kdo je tvůj poslanec? No, no já volal tyhle a já, já tady toho nemůžu. A tady já říkám, no dobře ale je, jestli jsi teda zodpovědný a chceš kritizovat, tak by si měl vědět, kdo tě tak jako tak zastupuje. A co když je to teda ten z SPD? A nebo je to tady ten za ODS? Nebo je to tady ten? Ať víš, a teď to řeknu, to je... víš, kdo je tvůj poslanec a kdo je tvůj senátor. A hlavně, jaký je jeho názor, protože pozor, já jsem řekl před chvilkou jméno Faltínek a před chvilkou jsem řekl pan Adámek. To jsou dva lidé, kteří jsou oba dva s ANO. Řeknu to na příkladu ANO, to je úplně stejně, to můžu použít. No Faltýnek je s z... no, ANO. A jeden bránil vodárnu a, a byl u procesu, kdy se vrátila ta vodárna do rukou města a obcí to je ten pán Adámek a Faltýnek dělá všechno pro to, aby to nebylo, jako před nebo prostě, on to sice dělá zákon. Ten schválování HHC ale byl, a tady těch. ale byl, u toho, ale byl u toho když, když se to vyvádělo do rukou Veolie, jo, a ten, že to je protiprávní na to, že je rozsudek, dokonce tam je stanovisko státního zastupitelství. A, že, fal, že to, fal, fal je menší zlo. Já nebudu řešit, kdo je menší zlo. Ale já to vám jenom říkám, že... že Když ten... se člověk podívá ty preference šílený, tak... Je, lidi mě překvapují a poslední. Jenomže na rovinu, když to vmeme takhle, když bychom to vzali z pohledu toho, tak jeden za 18, druhý za 20, Věc. bez dvou, takže zlo to je zlo. problém. Problém je, ne, není menší zlo, větší zlo. Přesně. V okamžiku, kdy jsme dvě, vy jste menší zlo, já jsem větší zlo tak lidi se rozhodnou, že větší zlo půjde k válu a pustí od válu a půjde k válu vás. A co a se stane? A vy úst. vyrostete. A no. za, takže takhle dvě velké zla takhle rostou. To je prostě, to, tohle Nikdy není jsme dobrá jsme se o tom stotek. nebavili, ale vidím to stejně. No, takže ono, ono je to otázka, co ti lidi můžou dělat. A to je volit lidi, kteří předem se nějak vyjádřujou. A ideálně je říct, a co jste dobře. Máte na to takový názor? Co jste pro to udělal? Co jste proto udělali udělal jako občan? Já má, teďka bude kandidovat jedna senátorka, jedna poslankyně bude kandidovat do Senátu, a ona deset roků bojuje v regionu o to vrácení vody. No tak to víte, že s ní uděláme rozhovor. Že se, když se mě zeptala, tak jsem řekl: Uděláme rozhovor, nemám problém říct, vy jste odpověděla na tu otázku už dávno, vy to reálně to děláte. Hmm. Já nemám problém říct našim: tohle je člověk, bez ohledu z jaké politické strany, to. který který prostě se snaží i v té sněmovně a hlavně regionálně se snaží něco dělat. A pokud tam takového člověka dosadíme, tak vzroste počet lidí, kteří prostě budou mít odvahu to řešit. To znamená, lidi nejsme, be... zapomeňte na to, že jsme bezbraní. Hlasujeme my a jenom... My zbraně máme v rukou. A v Internet, telefonní čísla na senátory, a, poslance, jejich e jasně, to mi píše, teďka mi píše paní, že komunikuje s nějakým senátorem v severních Čechách, že on prostě, on, to je, oni jsou samozřejmě veretoricky velmi zdatní. paní, my, my, nechceme, my nic znárodňovat, to, že tam smlouva někde v prostě je blbě uzavřená, ještě neznamená, že je v celé republice. Ono říká, no a kdo to vyšetřil? Já, ona jsem říkal, co mu mám říct na to? Já, já, nejsem tak zdatná, jako vy. Já říkám, jednoduché. Kdo má nějaký rozbor ve vládě nebo na ministerstvu, které smlouvy jsou nebo nejsou platné, když já mám v ruce papír, že ministerstvo nedělalo žádnou analýzu výhodnosti těch smlouv. Jak se jmenuje to ministerstvo? Zemědělství. Minis no ale taky ministerstvo pro místní rozvoj už tím názvem. Třeba to, nebo ministerstvo jako... pro životní prostředí, To tam je to jo? Provázané, provázané, ale, ale od odvěd, do radenství mám pod svou zemědělství no. a zemědělství v tom jeden na, na straně koncernu, jako no. léta, léta, a, ale, ale tohle to můžete dělat, prostě. Ona se, se říká, nevím, zeptejte, jak, jsem, jak má na to reagovat. Já říkám, tak se ho zeptejte, jestli má jako přehled, jak to je v celé republice. Když říká, že tam, kde to je, tak je to logicky. Tak je jako, OK, máš přehled, jak to je, tak proč si proti bodu 10, aby se to vyšetřilo? Protože v okamžiku, kdy my jsme zjistili, že jako nadace nemá rozpočet, nemá kapacitu a na to by to udělalo jak kdyby inventuru po celé republice, ale tu inventuru tady může udělat bez problému nějaký, nějaký, nějaká státní instituce, ať už ministerstvo, anebo pokud nebudeme důvěřovat ministerstvu, což já bych třeba ministerstvu zemědělství opravdu nedůvěřoval, tak, tak ať to udělají prostě bezpečnostní složky. Veme si ty rozsudky, udělá se můstr toho, jak se ten koncert k té vodě dostal. Podle rozsudků, to znamená ten postup mají popsány soudy. A řekne, kde to takhle bylo realizováno. A, a, tak, a prostě sim. přiložím to Tož jak je, je, je. a mám obraz a, a na rovinu ne. taky vidím, že ta mapa je, že nedělám celou republiku, protože polka republiky se obránila. To není práce. To, kdybych měl na to, te, jako to tak za tři měsíce. Jak by to, to mám. takhle fungovalo? Tohle je potřeba udělat do budoucna. No? Ano, Víc, a... Vize pro republiku, tam bychom to mohli zařadit. My mimo, to, máme, to my to máme v desátém bodu, jo, to můžeme samozřejmě spojit. Ono to souvisí samozřejmě s těma dalšíma aktivitama, o kterých asi budeme Může... mít v další video. Ano, jo? Ano, Takže tak. téma VHO, Prosím umlova, vás, voda další téma. je lakmusový papírek pro ostatní odvětví. Lakmusovi, říkám, že je výhodu máme v tom, že tady máme rozsudky. Na rozdíl od těch ostatních odvětví, jako je zemědělství, energetika jo, a tak, ale, tak dále, tak, nebo zdravotnictví, oni klonovali ten systém toho, to je dobývání renty, toho systému zprivatizování ziskových částí a, z, a zestátnění nákladových částí v podstatě všude do každé veřejné služby. To no. tam mluví Švihlíková, dokonce i a podobně, jo? takže... To a Šichtářová je pravicová ekonomka, Švihlíková je levicová ekonomka, ale prosím vás, ty strategické monopoly, to nemá s tím nic společného, dokonce Izrael řekl, jestli o nás pochybujete, že jsme obchodníci, tak nepochybujte, ale ve vodárenství rozhodně žádný soukromý vlastník nemá co dělat, jo, jinak bychom nepřežili, jako nebyli bychom v té situaci, ve které jsme, takže... Takže když a předmluvu k tomuhle tomu, kde, kde je to popsáno, dělal Jurečka s, s Brabcem, to jsem se strašně smá říkám, hoši, pochopili jste historie Izraeli, chápe dobře vodu, dokonce jste napsali krásnou předmluvu, proč to nerealizujete v České republice, to by mě fakt zajímalo, jo. To je ta knížka, že? Budíš voda se to jmenuje. Budíš voda, Doporučuju. Možná další kniha v rámci Knihovny Inovace Republiky. Moc děkuji za setkání, děkuji za neskutečnou práci, kterou tomu všemu dáváte. Vy o vodě CZ a taky půzme politiky k vodě. Půzme, když dáte pravda o vodě.cz lomeno půzme pomočka politiky Děku. k a zase v vodě, vždy vodě vždycky to je, to najdete u nás na stránkách. Není Facebooková prvod. stránka. Pravda o vodě. Voda lidem. Voda lidem. A možná teďka trošku improvizu, ale dáme na stránku inovace republiky, dáme článek, kde budou kontakty na senátory. Případně poslance, jo, že to tam vypíšeme, abyste to tam měli jednoduše z A My samozřejmě zdohleda, mě máme taky na stránkách. Jo, tam protože na stránkách. To, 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 prosím vás, ty kontakty jsou dobré dát všude. No, aby se lidi hlavně podívali, jako jsem z Břeclavy, tak kdo, kdo, mě tam zastupuje? Pán Košťal, jedu, doporučuju člověk, který sedí ve vodárně, Víme, kterou jo? jsme dokonce pou, pou, jako používali. <laughs> Já vás nechci zkoušet. Ne, vyzkoušel, to mě můžete, <laughs> dobře vyzkoušíte. Člověk, který sedí v městské vodárně, v městské vodárně hlasoval proti a se, potkali jsme se i v rámci toho, toho, jednání, proč hlasoval proti. Byl ochoten se setkat, to zase jako klobouk dolů, že aspoň měl tu odvahu se setkat, nebo chtěl se setkat. A říká, no já s tou petici v podstatě nemám problém, jako já z těch deseti bodů mám problém možná s jedním nebo dvěma. E, zaprvé, Za prvé, tak jsme to procházeli, říkal strategie, ano, tohle to jako je rozhodně veřejná služba, by to měla být, my jsme veřejná služba a tak dále. Problém měl s tím, že říká, že pro něho my tam máme bod, který říká, že voda není zboží, že voda je něco víc než zboží. Mimo jiné to je usnesení OSN, já nevím, teďka řeknu 140 zemí podepsalo, že voda má přesah, že to prostě nikdy nemůže být chápan jako zboží, že to je prostě něco, co je jako lidské, musí to být v podstatě lidské právo. Je to záležitost, která souvisí s přežitím, ano. jestli se nadřadí peníze nad život, tak je to prostě... V no někde už se stalo, protože coca je levnější jak voda v některých zemích a tak, tak. dále. No, takže, takže tohle mu vadilo, tak jsem říkal, dívejte, to je váš názor, to je, já mám jiný, to OK, má to jiný pak jsem mu řekl, máte jiný než zástupci 140 zemí, jo? To, to, je druhá, to je trošku jako vaše, váš pohled, ale mám právo na ten názor, já to no, ne, nerozporuju, lidi ať to ví. A my máme by... právo jim psát a volat. A já mám právo zveřejnit, že má takový názor a že, že prostě proto hlasoval proti a poslední bod, který jsem mu nejlíbil, to je poslední bod té pozice, to je vyšetřit, jak se ty koncerny dostaly k těm koncernům, k té vodě. No a když se podíváte, že je z a že tu vodárnu Břeclav my jsme pomáhali bránit. Já jsem tam podával žaloby, tam na rovinu tam. Teda to trefil zrovna. No, to jsem nevěděl, to je dobrý, ale, ale jako ten člověk není zlý, on není zlý. Ale já si osobně myslím, že to je zrovna ten příklad člověka, který jako v je s... rád, že to mají v rukou města a obce, ale nepůjde proti svoji straně. V straně. A nepůjde a proti klubu, že on. On řekne, tři... musí, jako, udělejme za historii něco, něco v tomhle, tam jsem to neřekl přímo, ono, ale tohle furt je, jak kdyby přes kopíra. Udělejme za čáru. historii tlustou čáru. <laughs> to nejde. Nikdy. A, a pojďme, pojďme, dál. Já říkám, prosím vás, když se ztratím v lese a udělám za tím, kde jsem všude chodil tlustou čáru, tak budu chodit v tom lese neustále dokola. To je tak jedno. se znovu ztratím. Že a dru... a dru... tak jsem ještě, furt ztracený. <laughs> ještě ztracený. Nevím, kde jsem. A další věc. V okamžiku, kdy někde vás bude, já nevím, 20 roku vám bude někdo znásilňovat dceru. A a vy, vy řeknete, víte, ten člověk už je 65 lety, on už to ne, on už třikrát denně a třikrát týdně a podobně, protože on už, on už, on už ty chodky přešly. Udělejme za tou historii tlustou čáru. Jo, my jsme se, já, my se to nelíbí, že to dělal, ale, ale, prostě udělejme za tou historii tlustou čáru. Já říkám, prosím vás, ta vodárna, to je dceřina společnost města a ona je 20 let znásilňovaná. A vy říkáte, chcete dělat tlustou čáru? A ona nejenom ta vodárna je znásilňovaná, Násilním, oni jsou ty občany, té, toho, protože oni ty peníze, které no se, stát, říkají, z násilním, tak vytahují, v vytahují a, vš, a prostě valí je ven. A za to, dokud toto nebude potrestáno, dokud toto nebude ukázáno, vyšetřeno, prostě vás, nikoho nechci, jak v Číně střílet, ale tak je to nesmysl. Ale, ale slyšel, jsem od, slyšel jsem od jednoho, posla, od jednoho starosty, který mi říká, pane Novotný, já vím, jak bych to vyřešil. On je tam z Kladenska. Mi říká, já bych vzal tu naši urnu, nebo jak se to jmenuje, napochodovali by do Senátu a do Sněmovny a odvedli by je všechny nabory. Dostali by ty hadry a chodili by tam do té doby, dokud by neumřeli v kolečku, vůbec žádné soudy, takhle by tam chodili v tom kolečku. Všichni by věděli, za co tam jsou. A já se na něho dívám. Tady se tak hrozněl, že v téhle zemi, že i tohle se stát může. Já si myslím, že... No, on, samozřejmě, že to bylo na, jako nadnešené, že z jeho strany to byla jako reakce na to, že, že on říká, já tu chápu, co se tady děje v tom kladně. Jako já to chápu. Já dokonce vím, s čím oni tady chodili kolem nás. On mi to x let mi to říkal, on se mnou spolupracuje ještě pořád. Ale, ale prosím vás, není cíl e, tady prostě vražit lidi nebo střílet lidi, ne, ale dokud nepojmenujeme stav a neřekneme, hoši, toto už nikdy ne. ne. A ta petice je postavena tak, že toto už nikdy ne, že už nikdy se na vodě nebude kšeftovat. Veřejná služba, veřejná prospěšná společnost, neziskový charakter provozování. Provozování za účelem těch, kdo to, ží, kdo to, jediný, kdo všechno zaplatí kolem vody, je občan. To znamená, neexistuje, jestli to platíte, tak vy máte právo kasírovat z toho ten profit. A nemusíte ho kasírovat v zisku, kasírujte ho v čisté vodě, v vyřešení sucha, v zadržení vody a v dostatku vody a v kvalitě infrastruktury, protože to se týká vašich dětí. Ano, a kdo je to my? Komunita. Pořád občané. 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 A stát. stát? jsme taky my. Takže, je takže tady. v dané chvíli to je asi k tomu to nejpodstatnější. Žádné tlusté čáry. Pojďme prostě pojmenovat problém, nalezněme, kde jsme, udělejme prostě na tomto bodu sem. Jsem za to zodpovědný, ti, ti, ti OK. Takže Tý tam už nemůže. Upravme to tak, aby se toto už nedalo dále realizovat a pojďme to řešit. Hm. Moc díky za tenhle rozhovor. Podívejte se na ty domény, podívejte se na to, kdo je váš poslanec, kdo je váš senátor. Nebojte se projevit svůj aktivní občanský přístup, samozřejmě slušně, v klidu, ale taky důrazně. Jo? To je, myslím si, že naše základní občanské právo na informace a na to znát názory našich zástupců. Moc díky, že jste s námi. K tématu vody se tady určitě ještě vrátíme a teďka natočíme další část, která by se věnovala tomu aktivnímu občanství, to ale v dalších tématech. Kontaktuj svého senátora. Třeba k tématu, proč se dlouhodobě připravuje prodej a rozkrádá se štířín, Zámek Štířín. Na to se podívejte.